Beri, na závěr přípravy vysoký vítězství pro tebe osobně hat-trick. Jasně, že v konečném součtu to nic neznamená, je to přátelák, přesto asi docela příjemná spruha před tou baráží, která začne už v podstatě za nějakých 10 dní. Jo, tak je určitě lepší to ukončit výhrou. A tak si myslím, že tam bylo plno věcí, které nechceme dělat. Na druhou stranu bylo tam plno pozitivních věcí a každý gól každému hráči pomůže, takže jako pro nás jedině dobře. Obecně, jak by si zhodnotil tu přípravnou fázi? Ono se říkalo, že ty 4-5 týdnů, že to bude dlouhý čekání, nakonec to možná uteklo relativně rychle i třeba díky těm přátelákům. Je to něco, co tomu pomohlo, nebo přesto se vám ty dny teďko hodně táhly? Tak táhlo se to, ale ty přípraváky tomu určitě pomohly, že to rozbije trošku ten týden a radši budete hrát zápasy, než jenom trénovat. A myslím si, že trénujeme dost kvalitně a máme s tím zkušenosti z minulého roku, takže myslím si, že budeme fyzicky dobře připraveni. Přesto ta baráž asi bude úplně o něčem jiném. Třeba dneska v té první třetině mě to přišlo i takový jako fakt trošku hodně tréninkový, hodně otevřený, těch gólů padlo snad až jako příliš. V té baráži asi se dá čekat úplně jiný hokej. Sledujete po očku, jak Vsetín, tak třeba Zlín, jakým způsobem to hrajou? Já sleduju jenom výsledky, upřímně, já se na ten hokej nedívám, já sleduju spíš playoff extraligy, ale trenéři to sledují určitě, jak nás na to připraví, ať už to bude kdokoliv. A trošku jaký ty hráče tam známe, mají za sebou dobrou minulost a víme, že mají oba týmy výborný golmany a že nás tam nebude čekat určitě nic lehkého díky těm fanoušům, co tam mají. A oba týmy budou určitě silný doma, ale my máme jasný cíl to zachránit co nejrychlejší. Nejenom na Vsetíně nebo ve Zlíně, ale určitě i nakladně bude na baráž pořádná atmosféra, plný stadion. Jak se na to těšíte i po těch přátelských zápasech, který se přece jenom hráli v trošku komornější atmosféře? Maličko to připomínalo to období covidu. Na baráž čekáme asi full house, tak jak to vidíš? Jo, na to se těšíme hrozně moc, že víme, jaký skvělí jsou fanoušci Kladna a víme, že nás poženou, takže věřím, že uděláme radost jim, nám, všem tady ve vedení a že prostě udržíme každou cenu. A myslím si, že domácí prostředí bude naše velká výhoda. Tahle otázka už asi padla, přesto se zeptám znovu. V loni baráž v Chomutově proti Jihlavě, určitě velká zkušenost. Je to zase něco, z čeho můžete čerpat do té letošní baráže? I třeba ty osobně, protože tobě to v loni v té baráži vyšlo, dával si 3 góly vlastně v té barážové sérii. Jo, tak zkušenost to byla příjemná, z toho jsme to udrželi, ale dá se z toho čerpat hodně, když to bude úplně jiný tým, ale víme, že prostě tam je to o těch detailech, víme, že to nasazení prostě je enormní, že tam bude na krev každý zápas, každou vteřinu, takže hlavně plnost týmu nás těch zůstalo, to zažilo, takže si myslím, že tady všichni si máme zkušenosti a já jsem přesvědčen, že to zvládneme. Poslední otázka před baráží, jaká je v týmu nálada? Jo, dobrá, už se na to těšíme, už chceme, aby to začalo, už to je dlouhý, ale víme, co, že jsme si to sami podělali základní části, že teď prostě viděli jsme, do čeho jdeme. A už se na to těším, aby to začalo.